Jo, bliká. Hezký záběr. Co? Dík, ty vole. Když to protočil, tak to, co jsi měl nalepený na tom, tak fakt to, sorry. Ale ještě jsem sprchu dneska neměl, takže dobrý. Tak pohoda. Předomit. Dobrý. No, krásný. Vysoko. No, že ještě musíš ten velký srásit dolů. Co ten deblík s tím pěkným odrazem? Jo, s tím kamenitým, z toho kamene. No. My jsme mohli zkusit, no. Jo, rám vypadá dobrý. Pofoukej ho, tyjo, náplastí vindej. Jsem nabral šuter. Super, killer. Jo, super. Oh! Ty vole, škoda, že to není delší. To jo. Thank you.
A pohodou.